používal se právě do hornatých terén. Tady na Hané máme velké vozy, zde jsou velké úrody a roviny. Takže dovolte potom, aby jsme na ten nejtěžší vůz naložili ty nejkrásnější věci pro vás. Velmi potěšení. Tento vůz se dá rozložit i složit. Když sedlák neměl místo ve svém gruntě, ve své stodole, rozložil ho na zimu a vytáhl sáň. Aby se kola světa točila, tak se přichází další překvapení. Přátelé, dámy a pánové, veličenstvo z vašeho pohodlí krásného Kočáru, dovolte, aby vám vás představili, tak uvěřte ještě jednou.